Město Otrokovice pravidelně zvyšuje komfort pro návštěvníky a klienty městského úřadu. Radnice nyní rozšířila služby pro všechny, kteří používají mobilní internet. Novinkou je možnost bezplatného připojení prostřednictvím Wi-Fi sítě. Od začátku března mohou klienti úřadu bezplatně využívat připojení k internetu. V čekárně u agend řidičských průkazů, občanských průkazů, pasů a evidence vozidel se můžou každý den připojit k síti, která je funkční od rána od 8 hodin do 17 hodin do večera. Rychlost stahování je dostatečná a komfortní pro prohlížení internetových stránek. A já osobně možnost připojit se k internetu vnímám jako zvýšení komfortu pro naše návštěvníky a klienty. Malé ohlédnutí za velikonočními svátky nám zprostředkuje akce pro veřejnost, kterou připravil DDM Sluníčko ve spolupráci s hotelem Atrium. Velikonoční dílny si získaly velkou oblibu u dospělých i dětí, což potvrdila i početná návštěva veřejnosti. Připravili jsme pro veřejnost 11 různých tvořících takových stánečků, některé jsou za poplatek, některé zdarma v rámci vstupného, které je takové symbolické 10 korun. Můžou si zde vyrobit různé dekorace z proutí, máme tady i paní, která maluje na vajíčka, různé papírové dekorace, butony, tedy placky třeba na tričko. Dále různé zápichy do květináčů, prostě různé dekorační předměty, které nám udělají doma radost a přece jenom nám přinesou trochu toho jara domů. Tady tato akce je po dlouhých letech, bych řekla, pro veřejnost. Jsme za to rádi. Vypadá dneska, že přišlo spousta lidí a doufám, ještě nekončíme, takže ještě spousta přijde. A věříme, že to bude mít tradici a budeme každoročně nějaké tvoření pro veřejnost dělat. Jak jsme slibovali, Ora Hotel Atrium se chce otevřít městu a všem přátelům, nejenom pro hosty, ale samozřejmě pro obyvatele, a od ledna pořádáme tyto akce. Akce kulturní, akce pro děti, pro dospělé, vernisáže a teď konkrétně je to jarní tvoření neboli velikonoční dílničky. Na co se můžou návštěvníci těšit v budoucnu? Teď momentálně bych to nechtěl všechno vyzradit, ale to, co jsme připravili, to je vernisáž, je to velmi známý a originální umělec z Olomouce, který tvořil ve Vancouveru. Od něho dostaneme během velmi krátké doby velikonoční zajíce, potom samozřejmě jeho plátna, obrazy a rovněž ho chci využít k malování letní terasy zahrádky našeho hotelu, kterou budeme otevírat 3. května na počest náměstí 3. května. Velikonoční svátky si připomněli také v otrokovickém senioru. Tamním klientům předváděli sociální pracovníci dávné tradice, jako například pletení pomlázek nebo barvení vajíček.
kraj rozdával štědré dotace především pro dobrovolné hasiče. Z krajského rozpočtu se letos dostane desítkám sborů a mimořádné dotace se dočkají i otrokovičtí hasiči. V letošním roce pro hasiče, ať už pro požární jednotky sboru dobrovolných hasičů obcí nebo profesionální hasiče, dáváme částku 17,2 milionů korun. Zatím pro profesionální hasiče dáváme jenom 500 000 na velitelské vozidlo, ale oni po nás taky požadují 5 milionů na novou požární zbrojnici v Holešovské zóně, ale zatím teda nejsou natolik připraveni ze stavbou, aby ty finanční prostředky potřebovali. Takže drtivá většina financí jde do nových vozidel hasičských. Jednak je to 9 milionů k těm 13,5 milionům, které jde prostřednictvím generálního ředitelství hasičského záchranného sboru na hasičská vozidla požárních jednotek sboru dobrovolných hasičů obcí, kde stát dává polovinu, to znamená 3/6, kraj dává 2/6, neboli 1/3, a tu 1/6 dávají obce. Mimo to tedy my ještě dáváme na, protože tady jsou to vozidla vlastně ta menší, 9-místná, tak na ty s cisternou dává kraj další 3 miliony na 6 těchto vozidel po 500 000 a 4,7 milionů jde na výstroj pro ty hasiče, kteří na základě posouzení ředitelství hasičského záchranného sboru Zlínského kraje podle jejich zásahu a výjezdu a tak dál, jim tam prostě dali to doporučení, že jim to bodově vyšlo, protože musím říct, že ještě přesto všechno, že dáváme tolik finančních prostředků a je to opravdu historicky nejvíc a je to o třetinu více, než jsme v minulosti nejvíce dávali, tak se na všechny dostanou. No, Otrokovice dostanou. Otrokovice dostanou, oni se tam dostali v druhém sledu, protože někdo vypadl, takže pan generální říkal, máme pro vás dobrou zprávu, Otrokovice se tam dostali, dejte jim 500 000. Asi každý zná alespoň úryvky z legendárního filmu Limonádový Joe, který měl s humornou nadsázkou podtitul Koňská opera. O humor stejného typu se úspěšně pokusili členové divadelního souboru Ad hoc v představení In Colgellatore, neboli z česky Zmrazovač, který nese podtitul Mafiánská opera. Toto představení, které mimochodem vyhrálo prestižní divadelní přehlídku Jiráskův Hronov, míří i do Otrokovic. Ve velkém sále Otrokovické besedy se v sobotu 9.4. v 19.00 budete moci na vlastní oči přesvědčit, proč mají diváci po sledutí tohoto představení od smíchu zcela zničenou bránici. Srdečně vás všechny zveme. Určitě se pobavíte, už jenom proto, že místo prohibice v USA, která se mihla i ve známém filmu Někdo to rád horké, se tentokrát zákaz netýká alkoholu, ale zmrzliny.